Drazí bratři a sestry a všichni lidé dobré vůle. Jedna věc z dnešního evangelia jasně vyplývá, jak důležitý je pro Krista čin. A proto čtvrtá směrovka, kterou si v rámci té naší série budeme zabývat, je konat. Ne tolik mluvit, ne tolik myslet, ne tolik cítit nějakým specifickým způsobem, ale konat. V dnešní době máme spoustu informací, které se na nás valí z různých směrů a mnoho toho víme. Víme toho mnohem víc než naši předci. Ale otázka je, jestli nás to činí šťastnějším, jestli jsme šťastnější než naši předci. A mnohdy je to tak, že víme velmi dobře, co máme dělat, jak se máme chovat, co máme jíst, jak máme cvičit, k jakému doktorovi chodit, jakým způsobem studovat. Víme všechno možné, ale neuvádíme to do praxe. A pramálo je nám to užitečné. Protože to, co konáme, to přetváří nás. To přetváří naše srdce a to přetváří vztahy, ve kterých jsme. A pokud se chcete dozvědět něco o vztahu víry a konání, víry a činu, tak není na to lepší odborník než svatý Jakub. Patří to k hlavním tématům jeho listu. A ten list je jedna z nejpraktičtějších věcí, které v Bibli najdete. Ale možná, že se nad tím budete muset trošičku zamyslet. Já bych přečetl krátičkou citaci z první kapitoly a okomentoval ji, protože není úplně zjevné, jak velmi skvělá intuice se za těmi slovy skrývá. Podle slova Božího, tím myslí podle slova Evangelia, které jste slyšeli, podle slova však také jednejte. Nebuďte jen posluchači, to byste klamali sami sebe. To máme 22. verš. Tady já se na chviličku zastavím. Je dost dobře možné, že posloucháme Boží slovo, jsme jim usvědčeni. Uvědomujeme si, že něco děláme špatně. Nebo jsme na něco přišli, něco jsme pochopili, ale pak tomu nepřizpůsobíme svůj život. A svatý Jakub říká, pokud tohle to děláme, tak klameme sami sebe. Protože my upadáme do představy, že tím, že jsme to zjistili, tím, že to víme, tak jsme se stali lepšími. Nestali jsme se lepšími. Dost možná jsme se stali horšími, protože dokud jsme nevěděli, co musíme udělat, tak jsme neměli mravní povinnost to dělat. Ale když jsme to zjistili, tak za to budeme hnáni k zodpovědnosti. Ale pak přichází ještě zajímavější verš. Vždyť kdo slovo jen slyší a nejedná podle něho, ten se podobá muži, který v zrcadle pozoruje svůj vzhled. Podívá se na sebe, odejde a hned zapomene, jak vypadá. Tohle to není úplně zřetelné, co to znamená. A přitom je to tuze jednoduché. Představte si člověka, který ráno vstane, doplhoučí se do koupelny, podívá se do zrcadla a řekne si, to je hrůza, já bych se potřeboval oholit a učesat a umýt. A pak se obrátí a jde dál, jde do práce. Neoholí se, neučesá se, neumije se. Svatý Jakub říká, přesně tohle děláte vy, když slyšíte Boží slovo, pochopíte jeho důležitost a nepřizpůsobíte mu svůj život. Vy vidíte, co je na vás špatně, co je na vaší duši špatně a hned to zaženete a neuvedete to v činnost.
tím klamete sami sebe. Dobrá, to byla taková teorie. A teď já bych přeskočil hned k praxi. Jak konkrétně můžeme zvýšit, řekněme, poměr činnosti v našem životě? Jak žít činnějším způsobem života? Jak toho víc vykonat ve správném směru? A nejsou to věci zas tak náročné. Jsou to malé věci a já bych vám doporučoval, abyste si jednu z nich vybrali a zkusili to praktikovat. Skutečně to nesejedná o věci tak těžké. První z nich je modlitba naslouchání. Může se stát, že občas jdeme do kostela, slyšíme evangelium, slyšíme kázání nebo čteme nějakou knihu a ono nás to slovo osloví. My zjistíme, že to tak je. Uvěříme tomu. A víme, že bychom podle toho měli upravit nějak svoje chování. A to, jestli to udláme, neudláme, to je další věc. Ale já bych vám doporučoval tyhle ty situace v sobě vyvolávat a vyhledávat. A to konkrétně modlitbou naslouchání. To je, to, řekněme, zjednodušená meditace Božího slova. Probíhá to jednoduše tak, že se vyhradíte pokud možno každé ráno, aspoň takových 10 minut, čtvrt hodinky, vezmete si evangelium do ruky, písmo, přečtete si jednu perikupu, to znamená jeden odstaveček evangelia, přečtete si to, zjistíte, že jste tomu zavnímali, přečtete si to ještě jednou a chvilku tam v tom se trváte. Chvilku se zamyslíte nad tím, co to znamená. Možná se vcítíte do té situace. Snažíte se nechat to na sebe působit. Vytáhnout si jedno, dvě slova, která jsou pro vás důležité. A potom na konci této modlitby naslouchání tohoto ticha, kdy ne vždycky musíme přemýšlet, někdy skutečně můžeme setrvat s tím textem. Na konci této modlitby ticha se zeptáme, a lze to nějak aplikovat v dnešním dni? Pomáhá mi to dnes žít nějak? A nemyslím tím dnes jako v dnešní době. Myslím tím dnes jako dnes, v následujících 15 hodinách. Můžu z toho něco vzít a upravit svůj denní režim, něco, jak se vztahuju k ostatním lidem, něco, jak se vztahuju k Bohu, jak se vztahuju sám k sobě. Můžu to nějak drobounce upravit? Pokud ano, výborně, měl bych to udělat. Měl bych to udělat právě dnes. A hned se zamyslím nad tím, jak to lze udělat. No a pokud ne, no výborně, mám den volna. Stačí být dobrým křesťanem. To je jeden základní způsob, jak zvětšit svoji aktivitu, jak rozmnožit vliv konání v našem životě. Druhá je podobně jednoduchá, snad ještě jednodušší. Je dobře, že v České republice stále ještě lidé neztratili citlivost a chodí ke svátosti smíření. Že přicházíme do zpovědnice, aby jsme se smířili s Bohem, aby jsme vyznali svoje hříchy a získali od něj odpuštění. A to, o čem bych rád mluvil, je dobré předsevzetí. To v žádném případě není nejdůležitější část svaté zpovědi, to je lítost. Ale dobré předsevzetí nám právě pomůže žít tak, abychom více konali. Samozřejmě, že když vyznáváme svoje hříchy, že bychom rádi byli lepšími.
Ale stojí za to, kromě tohoto povšechného dobrého předsevzetí, také vybrat si ten hřích, který buď nějak zatápí mě nebo mým blízký, nebo je překážkou v mém vztahu k Bohu, vybrat si tento svůj hřích a vyhlásit mu válku. A to, co nejkonkrétněji, ne povšechně, ale zcela konkrétně. Když odcházím ze zpovědnice, měl bych vědět, s jakým hříchem si chci bojovat a jak konkrétně to budu dělat. A to si budu připomínat dvakrát denně. Každé ráno poprosím Boha, aby mi pomohl s tímto mým zápasem a každý večer se vrátím k tomu dni a zeptám se, dařilo se mi to nebo se mi to nedařilo. Snažil jsem se nebo jsem se nesnažil. Dobré předsevzetí by mělo se týkat jedné věci a být velmi konkrétní. Dobrým předsevzetím a modlitbou naslouchání můžeme se více podobat synovi, který řekne ano, půjdu pomoci a jde pomoci. To je to, k čemu směřujeme. To, co děláme, na tom záleží. Proto neměli bychom klamat sami sebe a předstírat, že jsme někým, kým nejsme. Snažme se konat vůli Boží, abychom byli pravými následovníky Ježíše Krista. Pokoj a vždycky s vámi.